Teda to byla příšerná noc. Ty sny jsou vážně čím dál horší. No. Tak jo. Udělali jsme, co jsme museli, ne? Bylo to kdo z koho, ne? Snažil se nás zabít. Sekerou. No tak jsme mu to prostě... oplatili. No nic. Voda a sušenky jako každý den a půjdeme se podívat, jak to vypadá venku. Teda, dneska je přímo nádherně. No, takový kontrast s tím, jak bylo v noci. Naprosto příšerně. Začneme sběrem. Jo. Kamení a klacků. Jako každý den. Klacky bychom měli, kameny snad najdem tamhle vidím. Tak, chce to pořádnou zásobičku šutráků. My sice nikdy nevyužijeme všech pět během toho dne, to se nám ještě snad nepovedlo ani, ale kdyby náhodou, tak ať je máme po kapsách. Tak. A půjdeme se podívat, jak to vypadá s našimi sousedy tady. Jednička by měla být prázdná, protože Simon zemřel. A co jsem tak nějak vypozoroval, tak to vypadá, že případný nový obyvatel přichází vždycky až jakoby následující den. Ne ten hnedka ten další, ale pokaždý tady nechají vždycky ten prázdný bungalov jeden den jakoby volnej. A je to koukám tak i teď. Teď se nebudu sprchovat. No, tak skočíme za Hermanem. Momentálně je vítězem v soutěži o nejprotivnějšího trosečníka tady. No, vypadá to, že tu s námi pořád ještě někde je. Do cizích věcí nelezu. Teď se mi nechce. Jasně, máme dost svých, ale kdyby náhodou, tak víme, že u Hermana by to šlo. Podíváme se na pláž. No jo, dneska je tak hezky. Tak krásný, jasný počasí, že dokonce je vidět na ten vedlejší ostrov tamhle. Jak daleko to asi může být na ten druhý ostrov? Jo no, jako dost těžko se to odhaduje. Snad nebude ta sopka aktivní. Kdo ví? Ale víc toho tady zdá se není. Uvidíme, co Maria. Teda doufám, že tu ještě je.
Ta smrt Simona s ní jako dost otřásla a asi by se nebylo čemu divit, kdyby to nezvládla během noci, ale je tady. Do cizích věcí nalezu. Má tu bundu, to znamená, že ona sama bude někde poblíž. Cizí brát nebudu. Cizí brát nebudu. No jo, no jo. To je divný, že u některých lidí nám to jako nevadí, jo? Třeba u toho Hermana, že tam bychom klidně byli jakoby ochotní naši prázdnou vodu vyměnit za tu jeho plnou. Ale třeba tady u Marie to nejde. Rozhodně ne dneska. Tak tenhle ten bungalov mě bude strašit až do konce života. Ale bude prázdný, že jo? Jasně, no. Měl by bejt. Teda, vlastně, asi bychom si dokonce měli přát, aby byl, protože nevím, co by na to Edwin řekl, kdyby tu nebyl, ale teda kdyby tu byl a on tu není. Protože je mrtvej. A já nevím, jestli je to dobře nebo špatně. To je strašná situace. No, tak vybral jsi sám, Edwine. Taky jsi za to zaplatil. Ale stejně, na jednu stranu prostě mám z toho takový divný pocit. Yukiko, no jo, no, tak to je neuvěřitelný. Já nechápu, jak to jako dělá. Jak dokáže ty noční můry přežívat pořád. Cizí brát nebudu. Cizí brát nebudu. My jsme měli teprve v podstatě jakoby čtvrtou a jsme úplně na šrot. To bylo strašný. A ona jako to má pořádný náskok oproti nám. Ale říkám si, hele, tady je, no jo, zmlácená. Ty monokly na očích, no jo, že bychom zašli ještě za ní. Jako víte co, na kus řeči a tak, a ačkoliv asi hádám, že šla k sobě, ale jako moc nám to neřekne, ale že bychom jako jo, prostě nějaký utěšili nebo tak něco, ale zdá se, že to nejde. Tak nic. Ale napadla mě taková myšlenka, co ty ostatní lidi, co zmizeli? Jako třeba Doroty. Nebo tehda ten Izmael, ten náboženský cvok. Znamená to, že je taky někdo během noci zabil? Těžko říct. Jsi po tom včerejšku hodně smutná? Navíc jsem měla ještě noční můru. Alespoň, že je docela hezky. To jo, ale přijde mi, že teplo zrovna není. Hloupý, že se bavíme zrovna o počasí. Jo. Ale na ty noční můry si začni zvykat. Ačkoliv jako mezi náma, no možná, že klameš tělem a tak, ale asi bych ji na rekordmanku přežívání nočních můr netypoval. Ale kdo ví? Skočíme nahoru a osmičku tam dole u skály si necháme až na konec. Michel, no jo, no, tak ta je pořád ještě vysmátá. Tu to čeká až tuhle noc. Do cizích věcí nalezu.
A navíc je parádně vybavená, až tady začne sněžit. Cizí brát nebudu. Tak zajdeme za ní. Doufám, že Hans je tam ještě taky, jo. Teda jako ne, že bych si zrovna Hanse kdo ví jak oblíbil, ale pravdou je, že hnedka po Hermanovi je takovej asi nejužitečnější, jo, ve smyslu jako, že tam něco dělá na tom ostrově. A v podstatě nás zachránil, když nás dostal ven z té jeskyně. Takže jo, jsem rád, že tu je, jasně, že jo. To je poprvé, co vás tady vidím svačit. No, není to žádná dobrota, ale jíst se prostě musí. Ale o mě se, Adámku, bát nemusíš. O vás se nebojím. To znělo ošklivě. Podívej na moje bříško. Já mám zásob dost. To Michel by dlouho nepřežila. Jo. No, jasně. Hele, víš o tom, že někteří lidi, když jako se dostali do situací, kdy byli odříznutí od civilizace a tak, třeba po nějakých haváriích leteckých nebo tak, že se potom uchylovali i ke kanibalismu, tak si říkám, že kdybychom měli losovat, no, radši nebudeme dál pokračovat v myšlence, jo? Jak jsi se vyspala? Zvon jako budík není nic moc. Ty jsi chudák ještě navíc bez bot. Není to tak špatné, ty ponožky vydrží strašně moc. Nevíš, kolik je hodin? To tedy nevím. Jsem bez svého poketu úplně mimo. Poketu? Co je sakra poket? No ale počkat, jak jako zvon jako budík? Zvon nás naopak uspává, ne? To je uspávadlo. No nic. To je taky nějaká mimo. Tak slezeme ještě dolů na osmičku a máme dnešní obchůzku hotovou. Hele, tady je. Už je ti líp? Jo, jasně, už je to dobrý. Hele, viděl jsi tu novou důchodkyni na osmičce? Mhm. Není to divný, že jí nechali ploutve a nám vždycky všechno seberou? Michel má zase lyžařský boty. No jo, máš pravdu. Asi je to pro ně obuv, nic víc. Lidi by přece takhle neuvažovali. Počkej. Důchodkyně na osmičce a sploutví? To musím vidět. Co Herman? Pro mě je to vůl a tak to i zůstane. Je trapnej. Včera jsem totiž potřebovala být s kýmkoliv. Tomu ty nerozumíš? Rozumím. Ty jsi se na mě ale vybodnul. Prosím tě. No jo, ty máš tu svou. Nerejpej zase. Adame, seš blbej. Ale no tak, jenom někdy, ale jenom někdy. Takže důchodkyně na osmičce. No tak, půjdeme se na ní podívat. Fuj, to je baba. Dobrý den, já jsem Adam Reichl. Jadwiga Kowalski, ráda vás poznávám, mladý muži. Vy jste z Polska? Ano, z Krakova. Asi jste trochu dezorientovaná. Ano, to přejde, hlavně, že je ta veliká vlna už pryč. Mhm.
Ztratila jsem šnorchl. Půjčovně to samozřejmě uhradím. Já nejsem z půjčovny. Kdy nás odvezou na hotel? To fakt nevím. Rozumím, v Thajsku je binec i za normální situace. Mhm. A natož teď. Jo, v Thajsku, no jasně, velká vlna. Na hotel. Hele, no nic. Ale s těma ploutevama je to jako zajímavý, opravdu. Možná, že Maria uvažuje správně. Lidi by takhle přece nepřemýšleli. To by mohlo znamenat, že nás tady opravdu držejí nějaký ufouni. No jo. No nic. Co budeme dneska dělat? Rozhodně si vezmeme naše věci z ukrytu, až ho teda najdem. Počkat, co se to tamhle? Tamhle nahoře se něco leskne. K sakru, co to je? Sakra, to jsou asi Daniciny brýle. Předtím jsem si jich nevšiml. No neke. Brýle. Ale jak je dostat dolů? Nevyškrábu se tam. No jo, tak nás nahoru asi nedostanem, ale... No jasně, jak Danica padala, tak brýle se zachytily tam na skále. A ty bytosti, ty si toho nevšimli, takže je tam nechali normálně být. Třeba bychom je dokázali schodit kamenem. Je to moc vysoko. Vím, že to nemá cenu. No, tak nic. Ale ty brýle by se nám sakra mohly hodit. Jako ne na oči, jo, to zase tak špatně ještě nevidíme, ale... Vemte si, že bychom měli konečně sklo. To znamená něco ostrýho. A to hodně znamená. Tak, kde pak je tady ten náš úkryt, kruci? Nemůžu ho... A, tady je. Nic tady není. Co? Cože? Nic tady není. To snad není pravda. Skoba, naše lano, naše kopí. Já nevím, jako fakt. Tak ze třech dnů, kdy ten úkryt se dal použít, jenom jednou to opravdu fungovalo. To snad není... To... Ach jo. No nic, budem to muset nějak zvládnout bez těch věcí dneska. Já nevím, čím to je. Možná to narušuje ta skoba. Ta tam byla i ten první den a zmizela. A teďka jsme tam vlastně tu skobu dávali taky a taky zmizela. A nebo že bychom toho tam dali moc? A nebo je to prostě věc náhody? A nebo je to tak totálně baglý, že prostě... Já fakt nevím. No jo, podívejte na ten kmen. Podle Hanze a podle nás asi taky. To nepotrvá dlouho a normálně se urve. Jenomže to může trvat ještě týdny nebo možná měsíce. Možná i díl. Sám s tím nehnu. Třeba by se tomu dalo nějak pomoct. No ale to bychom museli mít ideálně pilku. A to nemáme. S tím nic neudělám. Tak nic, jdeme zpátky nahoru.
Jo, ale už vím, co vlastně potřebujeme udělat. Přece musíme zkontrolovat tu pást? No jasně. Nemám proč tam lézt a riskovat. To je pravda. Nic tady není. No jo, a nemáme ani důvod chodit do zvonice. Stejně jako včera. No ne. Podívejte na to. Tak buď je to opravdu pták, a nebo jsme chytili kus nějakého papíru, ale pořádnej kus. No ne. A mám tě. Tak to je něco. Nic tady není. No a past vlastně může čekat na další úlovek. Ačkoliv by to chtělo opět návnadu. Nemám proč tam lézt. Máme ptáka. Nesmí mi uletět, budu ho potřebovat. Jo, k večeři. I když, no, to asi ne. No nic. Možná bychom se měli jít pochlubit Hermanovi, protože to víte, že jo? Konec konců vlastně je to společný úlovek. Tu past vyrobil on. My jsme odstarali akorát tu návnadu. Co to tam vyvádí? Že zrovna jako tady? A takhle? Co tady vyvádíš? Hledám nějaký ryby nebo návnadu. Do pastě na ptáka? Ne, na Marii, ty troubo. No jasně, že na ptáka. Nevíš, co je to mobil, hele? Je to taková hračka, co otravuje život. S tím si nelám hlavu. Já to tušil, jenom jsem tě jako zkoušel. Bože, to je vůl. No, ale počkat. Hele, to seš trošku pozadu, protože my už úlovek máme, ale to je pravda. Necháme ho se snažit, konec konců zrovna jemu pomáhat, když si vezmu, jak se k nám pořád chová. Ne, ne, hezky si to užij. My už jednoho ptáka máme a ten je jenom náš. Ty brele tam mě vrtají hlavu. No fakt. My je musíme nějak dostat dolů. Ale jak to províst? Normálně na to nemůžu přestat myslet. Když ale nedokážeme trefit kamenem a nedokážeme vylézt nahoru po skále, co budeme dělat? Koukám, že Eva někam odešla, nebo možná dovnitř. Podíváme se. Nejdeme nevhod? Co se ti stalo? Nedívej se na mě. Neblbni, teď není nic vidět. Viděla jsem ve vodě plavat láhev a šla jsem pro ní. Aha. No a uklouzla jsem. To je mi líto. A tohle jsem v ní našla. Děkuji moc. Marně jsem to hledal. To je paráda. Vzkaz druhý.
Portugalci, kteří na ostrově žili někdy na ostrově žili někdy v 15. století, podle toho, co jsem dokázal zjistit, byli schopni dostat se na ostrov na obzoru pomocí mořského proudu během přílivu. Nemám však nástroj na setnutí stromu. Pokusím se tedy najít jinou cestu. Mimochodem, mikročip způsobující usnutí máte pod kůží na krku mezi klíčními kostmi. Jestli je to celé pravda, měl bych ten čip nahmatat. Pane bože, musím se toho nějak zbavit a dostat se na druhý ostrov. Nemůžu ale ten čip jen tak zahodit. Našli by ho a pak i mě. Možná by stačil jiný teplokrevný tvor, aby měl čip v sobě. Budu to muset risknout. Jo, tak to je síla. Takže my ten čip všichni máme na krku. Je celkem divné, že o tom nechceme ty ostatní informovat, protože to je naprosto zásadní věc. Totiž kdybychom si ho dokázali všichni nějak vyjmout nebo tak, možná bychom se na ty ufouny potom dokázali vrhnout a přemoci je a tak, ale... Nebo taky ne, já nevím, ale asi půjdeme ven, že? To je teda něco. No to taky znamená, že tohle je právě ten vzkaz z té láhve. A ty ostatní, co měl Simon, ty už získal od někud... zkrátka od někud. Z nějakých jiných zdrojů tady na ostrově. A jak je vidno, tak těch vzkazů je celkem 5. Takže jsme už našli všechny. Akorát ne všechny se nám dostali do inventáře. Protože Herman ten jeden vyhodil. Taky to znamená, že Simon byl opravdu nastrčený, aby ty vzkazy našel, posbíral a tak. To znamená, že ty bytosti se s ním možná nějak dokázali domluvit. No, tak jo, ale jak dostaneme ten mikročip z našeho krku? Přece se nemůžeme rozřezat. Navíc bychom ani neměli jak. Větráte si nohy? Učil jsem Michel boty na běhání. A bez bot nikam nejdu. Jasně. To bych měl nožičky jak prasátko. No to už ale máš, víš. Ten smrad je cítit až tady. Takže já radši půjdu. Ale možná bychom s tou Michel taky mohli teďka hodit kus řeči ještě. Krucinál, prej šla běhat, ale kam jako? Teďka tady byla. Pokud to byla ona, já jsem si i o tamhle je. Máš chvilku? Když běhám, tak ne. Co tu žvaníš, krucinál? Ach jo. Když běhám, tak ne. To se jako nemůže zastavit, aspoň na chvilku. Podívej, my taky můžem běhat. No, to jsou věci. To čumíš, co? No, konečně. Máš chvilku? Můžu s tebou teď mluvit? Co potřebuješ?
Měla jsi gumičku ve vlasech? Ano, tady ji nepotřebuju. Je moc pevná a nepohodlná. Dáš mi ji? Může se mi hodit. Určitě, tady máš. Adame, srovnala jsem si všechno, co vím. Zastav se pak u mě. Pokusím se odtud utéct. To bude sebevražda. Jo, to asi bude, ale... Nemáme co ztratit, ne? Kdo ví, kolik nočích můr ještě dokážeme ustát? Ta minulá byla tak strašná, že já jsem proto to risknout. Nemám se nač ptát. Jo, nechám jej na pokoji. Takže ona si to srovnala v hlavě. Já nevím, je tady druhý den a myslí si, jak je chytrá. Ale dala nám tu gumičku a to je hlavní. Mohla by se hodit. To teda jo. Taková gumička se totiž hodí. Protože kdybychom ji použili jako prak. No jasně. To je naše šance, jak dostat ty brele konečně dolů. Tady to asi nemá cenu opětovně prozkoumávat ty bungalovy. Ale jenom tady tudy projdem k té skále a uvidíme, jestli dokážeme ty brele dostat dolů. Bylo by to bezvadný. Tak, ještě kousek a jdeme na to. A hele, Eva. Jak se bojí někam šlápnout. Šaty ti už uschly? Úplně ne, ale v bungalovu je chladný a nahá tady běhat nebudu. Zmizel Edwin, alespoň jsem ho vůbec neviděla. Jo, proto jsi smutná? Cítím spíše strach. Chápu. Tak to vypadá, že nemáme ani dost odvahy na to, abychom řekli, proč Edwin zmizel. No, přitom Edwin sám nám alespoň byl schopen prozradit, že Boris tehda zmizel právě kvůli němu, že ho tehda zabil. Ale celkem těžko by se vysvětlovalo, k čemu vlastně v noci došlo. No... A Marii necháme na pokoji a půjdeme se podívat, jestli nám to s těma breličkama klapne. Tak jo. Tak, to je slušný. Máme normálně prak. To se snad nezapomíná. Ve škole jsem trefil, co jsem chtěl. Skvělý. No tak snad se trefíme i teď. Teda. Trefa! Na první pokus, no to jsme nehorázně dobrý. Ale kam to spadlo? No, aspoň tak. No a máme kus skla. Hrany střepu jsou ostré. To je dobrý. Ještě teda nevím, co s ním budeme dělat, ale myslím, že se nám to bude hodit a ne málo.
Jo, moment. Jak to vypadá s tou bábou tady? Už se trošku sebrala, že bychom s ní jako hodili řeč. A ona tu není. Jsou tu jenom její ploutve. No, tak to hádám, že si nešla zaplavat. Ale kde bychom ji tady asi tak mohli najít? Ty první dny, ty lidi většinou nebývají moc akční. Hans je taky pryč. Čekal bych, že bude u sebe, když není tady na tom kameni, ale... Asi to znamená, že už mu Michelle vrátila boty, takže už skončila. Aha. Aha, promiň, já nevěděl, že se sprchuješ. Odejdu. Prosím tě, co jančíš? Z kterého jsi roku? Chováš se úplně jako můj táta. No právě. Jo, já zapomněla, že to máme tady pomíchané. Ty to bereš s takovým klidem? Beru to prostě jako hru, nechci se zbláznit. Ráda sportuješ? Jsem profesorka tělocviku. Mm-hmm. Musím se udržovat ve formě. Já bych řekl, že už si moc jako nezacvičíš se svýma studentama. Tedy jakože, no asi tak. Ale jako uznávám, že taková forma se může třeba v těch nočních můrách hodit. Vemte si, jak třeba bylo celkem šikovný umět utíkat. Tehda, jak jsme řešili tu autonehodu, běhání sem a tam a tak. No, možná, že když se z toho nesesype, tak má dobrý základ přežít alespoň pár nočních můr. Ale především nám chtěl něco říct, ne? Tak to vyklop. Řekla jsi, že jsi si srovnala všechno, co víš. Neexistující kráter, 15. století, podivné vzkazy. No a? Můj přítel píše knihu o Atlantidě. Atlantida nebyla v 15. století. To ne, ale vím od něj, že v 16. století skutečně smetla erupce v Atlantiku několik ostrovů. A když si tady lítáme v časovém rozptylu plus minus 50 let... Sakra. Tak proč by nebylo možné to samé plus minus 500 let? Kecáš. Nebo možná ne. Teda to je nápad. To bych od učitelky tělocviku nečekal. Aha, ale... No jasně. Co když se nacházíme v minulosti? V době, kdy tady ty ostrovy ještě byly. Proto tady nevidíme žádný letadla, žádný lodě. Protože ta doprava tehda ještě za moc nestála. A kdybychom tady náhodou nějakou loď potkali, tak to bude nějaká velká pirátská fregata nebo tak něco. To ale taky znamená, pokud má pravdu, že ten vulkán na vedlejším ostrově. To je dost hrozivý. Radši to ani nechci domýšlet. Fascinuje vás ten kráter? Dnes je dobrá viditelnost. Prostě mi to vrtá hlavičkou. S Michelle jsme se o tom bavili. Něco mi naznačila. Je to velice inteligentní žena. Jo. Ale ten kráter je prostě záhada. No, a já už asi vím proč. Protože v naší současnosti tady žádný kráter není. Protože v naší současnosti je tenhle ten malinkatej pidi ostrůvek i ten velký tam v dálce pod vodou.
Už se vzpamatováváte? Ano, tady Hans mi už něco naznačil, nicméně to nemůžu pochopit. Nedívím se vám. Každému to chvilku trvá. To není moc účinná útěcha za této situace. To máte pravdu. Víte, mladý muži, v mém věku hlava pracuje podstatně pomaleji. To je vidět. Na vás. No jo. Aha, ale myslím, že třeba hlava Danici, co tam taky tehda bydlela na devítce před Michel, že ta pracovala ještě o něco rychleji než ta vaše. O něčem přemýšlíte? Ano, šla jsem kolem těch vypálených fleků tamhle. Něco vám připomínají? Před 20 lety emigroval syn do Německa a vnuk tam dělá vojenského pilota. Myslíte, že je to od letadla? Ty letadla, co startují jako helikoptéry. S kolmým startem? Ano, viděla jsem to tam. Vás tam pustili? Měli den otevřených dveří. No, kdyby vás znali, tak ho hnedka zavřou ten den. Ale to by měli den zavřených dveří. Ale to možná není špatná myšlenka. Jak to říkal tenkrát ten cvok? Vypálený fleky od apoštolů? No jasně. Přece sem nejezdí lodí. To by trvalo zbytečně dlouho a taky odkaď. Oni sem každou noc přiletí nějakým letadlem, právě sem. Ufouní, no jasně. Třeba je to nějaký letající talíř nebo tak? Krucinál. No ale vypadá to, že se konečně někam dostáváme. Konečně začínáme chápat, jak to tady možná funguje. Jak to tu leží a běží. To ale taky znamená, že bychom měli co nejrychleji se vypadnout. Třeba to dokáže. Podle toho, co nám tenkrát říkala Danica, se útěk z ostrova už pokoušel nějaký Maďar. Jenomže, jak to tehdy bylo? Jo, říkala, že jak zazněl zvon, tak usnul, že jo, to se ví, a bez pochyby se utopil. Ale Herman, kde pak máš rybu? Chytil jsi nějakou rybu? Bez šance, ale nevzdávám se. Co jsi vymyslel? Zatím nic, ale jako přemýšlím. Tak to na tom nejsi tak špatně. Krucinál, nemám na tvoje dementní fórky náladu. Už jsem sticha. Tak tě mám nejradši. Jo, tak jako přemýšlej, no, možná že tě dokonce i něco napadne, ale dost o tom pochybuju. A my zatím půjdeme na ten kmen. Jo, vlastně počkat. Ještě než půjdeme na ten kmen, možná bychom se měli podívat, kam se podělá ta Yukiko. Protože hádám, že ve svém bungalovu už není. A nikde tam venku nebyla vidět. Lidi dneska běhají po pláži a tak, setkávají se a ona, aha. Ona se dívá. Tedy koukám, holka, že tě ten hulvát pěkně zřídil. Neboj, to zmizí.
Hlavně, že ti nic nezlomil. Jo, no tak jo, tak to jsme si hezky popovídali. Půjdeme na to. Totiž není důvod čekat, že jo? Není důvod otálet. Musíme prostě odsaď vypadnout a čím dřív, tím líp. Rozhodně netoužíme po další šílený noční můře. Ale taky se nám nesmí stát, že během plavby, během útěku zasní zvon. To by špatně dopadlo. Jenom nevím, jestli jsme dost vybavení na to, abychom dokázali ten kmen spustit na vodu. Protože jediný, co na ty kořeny máme, je tohle prťavý sklíčko. Ale snad to bude stačit. Tohle bude hustý. To bude víc než jenom hustý. Už to drží jenom na posledním koření. Sám s tím nehnu. Jakmile přeřízneme i ten poslední kořen, tak ten kmen nejspíš padá dolů. A my s ním. Tohle je asi poslední šance. No, tak jdeme na to. To teda nebyl zrovna zdařilej útěk z ostrova. Jako bychom na něco dost zásadního zapomněli. Ten zatracený mikročip, no jasně. Totiž, když si ho necháme, no tak nás to zvonění spolehlivě uspí a skončíme jako ten Maďar, o kterém tehda Danica mluvila. Takže musíme to udělat jinak. A začít operovat sami sebe. Doufám, že se nám to podaří. No, takže je to pravda. Tahle ta malinkatá věcička způsobuje, že usínáme. Musím se ho nějak zbavit. Jo. Teď to možná vypadá, že kdybychom si ho nechali jenom v kapse, že to bude stačit. Ale ne. A to je na poznámku počaru. Kdybychom teď zkusili utéct, tak proběhne úplně na chlup stejná animačka jako prvé. To znamená, i když ten čip máme jenom v kapse, tak by nás to stejně uspalo. Tudíž my ho opravdu musíme dát do jiného těla. Takže chudák ptáček, no. Až zazvoní zvon, tak to s ním pěkně sekne. Ale jinak to asi nejde. Promiň, ale jinak to nešlo. Jen si leď. No, to si už moc dlouho nezalétá. Tak,
A tím pádem jsme bez čipu. Nemusíme se už bát žádného zvonění. Ale stejně samozřejmě zdrháme, to se ví. Mimochodem, tady ty kořeny je možný přesekat nejenom střepem, ale pokud hráči funguje ten úkryt, tak i s kobou nebo tím kopím, ale my bohužel máme smůlu. Jedině ten střep. Jo. Tentokrát to ale musí být, to se ví. Zase nějak nepovedlo. Sice nás nic neuspalo, ale dohnali nás ty ufouni, nebo co to sakra je. No, a teď, co s tím budeme dělat? Tohle je záludný, zákeřný moment. Ono to vypadalo, jakože bychom to mohli stihnout, ale nestihli jsme jim uplavat. A i když to tak možná na první pohled vypadá, tak to nemá nic společného s tou energií, kterou aktuálně máme. Vrátíme se ještě jednou dolů mezi bungalovy. My totiž víme, že ty bytosti z nějakého důvodu ponechali Michelle její lyžařské boty. Lyžovat sice nepotřebujeme, ale stejně tak nechali té nové důchodkyni její boty. Nebo spíš ploutve. A takový ploutve, to se hodí. No vida. Doufám, že si toho nevšimne. Když jde o život... To jo, jenomže těm lidem tady jde taky o život. My ovšem myslíme jenom na ten náš. Nejsou zrovna moje velikost. No, snad to půjde nasadit. Snad to půjde využít. Trošku energie bychom ale taky doplnit mohli, to je pravda. Jsme celkem vyčerpaní. Dáme si jeden lok nebo dva. Víte, na takovou velkou cestu, jako je ta naše, to prostě je potřeba být jako ve formě, že?
dobře najedený. Sušenkama. Tak jdeme na to. Velký moment se blíží. Jenom doufám, že tentokrát jsme opravdu připraveni. Mikročip je pryč, to je OK. Máme ploutve, takže až nás to zanese, kam bude moct, tak zbytek cesty dokážeme snad doplavat. Jo, hele. Oni se jdou rozloučit snad. Nazdar. Ne, s Yukiko už si nemáme co říct. Nechceš jít se mnou? Nechci, zůstanu. Nejsem dobrý plavec. Nebudu tě přemlouvat. Sám netuším, do čeho jdu. Budu ti tedy držet palce. Já tobě taky. S Bohem, Adame. Jo, hele, to nám určitě pomůže. Možná, že ještě víc by to by pomohlo, kdybychom ti řekli o tom čipu, ale to víš, no. Bohužel. Myslím, že nastal čas se rozloučit. Adame, budu se modlit, abys to přežil. Celý den budu jako ten vousatej pošuk, co na začátku zmizel. Díky, Marie, já loučení nenávidím. Ty to dokážeš. Jo, jak v blbým americkém filmu. Pa? Jo, pa. No, tak se tu mějte hezky, užívejte si zbytek života a my se pokusíme zdrhnout.